No a vy klidně se můžete zvednout a přijít se podívat zblízka, abyste to všechno dobře slyšeli a viděli. 3, 4, změna úchopu, vnější vnitřní sex, násilným bodnutím na krkavici, na počítání, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, Tak nejste mohli vidět proudovou techniku, teďka uvidíte kruhovou techniku. Trojka! Pětka! Dvojka! Čtyřka! Tak, zastavil kopem soupeř, následuje vytržení lopatky a usmrcení nebo zranění na zemi. Záleží, jaká je taktická situace. Obrana proti bodnutí z vrchu. Tak se... Mohli jste vidět, jak obránce krytem zastavil nůž, následoval pořezání, prohledání. Tak následoval úder lopatkou. Zneškodíme soupeře, severní lopatku používáme jako kryt. Protivník se vytáhl z taktické vesty nůž. Dojde k likvidaci a následné sebrání nože. Můžete vidět realitu normálního dne, strčený prostě blok, vytaží nože, následuje kryt, zvrhý nože. Oni! Tak se vysvobodil, umí se ubránit, když je spoutaný. Provedl kryt poutama. Následuje pořezání. Je provedené několika kryty. Tak teďka můžete vidět, jak jsou dva útočíci, jeden obránce. Všechno je provedené kontrolovanými pohyby. Teďka můžete se souhlasit pohybu. Tak, snížejí siluety, protože soupeř byl moc vysoký. A klasicky bude následovat prohledání. Tak, voják na stráži udělá kolečko, už je unavený po dlouhý směně. Tak, následuje se souhlasení pohybu. A rychlá reakce, zaspání úst, aby nemohl vydávat žádné zvuky. Kolega kontroluje prostor, aby tam nebyl ostatní. Následuje usmrcení. Prohledání, zda nemá ještě nějakou sekundární zbraň. Po prohledání bude následovat taktické odtažení. Tak a teďka je odtažen. A nikdo nebude vědět, že v tomhle prostoru byla vedena nějaká zájmová činnost, že jsme zlikvidovali, dostali jsme protivníka, dochází k domluvě, se souhlasení pohybu, teďka uvidíte celou scénku, co jsme tady nacvičovali.
v rychlosti. Tak, vojáci počkají na sebe. Sníží siluetu. Tak, přistoupili jsme klike k tiché likvidaci. Pokud nevíde tichá likvidace, následuje rychlý přesun. Zajetého vojáka do bezpečí.